Milí přátelé, je tady s náma další silná osobnost. Stanley Bradley, slavný to věštec, jasnovidec, spisovatel, psychotronik. Já tě moc vítám, bratře, ahoj. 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 Já udělám kratičký úvod. Vy, kteří se díváte na Goša videa, tak jste určitě zaznamenali, že jsme teďko natočili se Stanleym takovou naprosto neplánovanou sérii. To mělo být původně krátké povídání a ono se nám to rozrostlo a nádherně reagujete. Představ si, Stanley, že lidé, kteří včera dojížděli, tak říkali, no, my jsme už cestou v autě poslouchali Stanleyho. A já ti za to chci poděkovat a musím říci, že cítím zvláštní souznění naše. Mám z něho velkou radost a zmíním, že my jsme se poprvé fyzicky potkali asi před 5 lety, 6, asi tak tam. A tehdy byl Stanley u mě na Letmé a udělali jsme první povídání. Stanley byl úžasný a ještě to byl takový divočejší Stanley, smím-li tak v laskavosti říct názor. A teď, jak jsem Stanleyho potkal a mluvili jsme, tak vlastně tam opakuju v úžasu a v radosti nějakou pokoru, kterou vidím i u něj, co by u super úspěšného a velice talentovaného člověka. A u všech lidí, se kterými jsem teď točil, jsem viděl pokrok, viděl jsem spokornění, viděl jsem laskavost. Takže děkuju, že jsi přijel pozvánku a že jsi nám sám sebe přivez. Asi ti nedělám ten začátek úplně jednoduchý, ale možná začnu jednoduše, jak se cítíš tady mezi náma a prostě nechám tomu trošku volný průběh. Říkal jsem ti u stolu, je to o Pánu Bohu připomínat, že lidský osud má smysl, že utrpení máme vydržet, že to někam směřuje a ty máš obrovskou životní zkušenost, lidské příběhy, naciťování lidí a tak dále. A teď já už opravdu ti předávám slovo. Děkuju. Ještě jednou Stanley Bradley v 90. letech Stanislav Brázda. Děkuju. Já taky děkuju. Já jsem samozřejmě potěšen tím pozváním a jsem takový živý důkaz, jak Igor dokáže změnit lidi. Protože od toho našeho posledního setkání jsem se proměnil a proto mě pozval až teď, když jsem proměněný. A samozřejmě ve vás tady cítím tu pokoru, tu energii, kterou má podobnou jako samozřejmě vy, protože rána koráně se dá, to tady sedí. To znamená, že jste všichni si podobní, všichni jsme si bratři, sestry a všichni jste podobného myšlení. To znamená, že jste vlastně takový jako vnímavý, citlivý, protože jinak tomu nikdo nevěří, těm věcem, který dělám, jenom ten, kdo sám ty schopnosti má, takže já tvrdím, že mají všichni. A jenom je třeba nemají probuzený a tak jako se ve mně probudila ta pokora díky teda tomu setkání našemu před 5 lety. A i teď, takže když to vidíte na tvojeho košili, tak to je to slunce, on tady svítí, jako svítíte i vy. A vidím tady i vás, jako, že svítíte jako sluníčka, v podstatě to je prostě něco úžasného, to je jiná energie, než člověk běžně vidí na ulici. Takže je potřeba vlastně furt jakoby na sobě pracovat, vylepšovat se. Nebudu tady poučovat premiéra, protože vnucená rada je diktát, nebudu poučovat ani vás, ani nikoho. A bude ideální, když si ze všeho, co jste tady slyšeli, nejenom ode mě, ale i ode mě, vezmete to, co se vám hodí, to, co pro vás bude užitečný. A já se budu snažit, aby to pro vás bylo užitečné, abyste si z toho povídání odnesli něco smysluplného a prospěšného. Já se zabývám vlastně věštěním 70 let a v mých 5 letech jsem se zeptal tehdy mámy, proč děda za 14 dní umře, když je tak hodnej, a od té doby si všichni klepali na čelo a koukali na mě jako na blázna. A lidi mi to přiznali až vlastně v roce 91, když jsem se tím začal oficiálně živit, jinak jsem předtím jako říkal lidem věci, které
jsem věděl, že tak jsou, že tak budou, a jenom jsem se divil, proč oni to nevědí, protože já jsem si myslel, že to ví každý. Já jsem třeba jel na Mladou Boleslav autem a u Brandýsa, ta rovina dlouhá 5 kilometrů, tak jsem přibrzdil, zajel jsem ke kraji a ta holka, co jela se mnou, říká, co blbneš. A já říkám, no ten kamion nějak naproti nám spí a za chvilku bude před náma, a kdyby jsem neuhnul, tak nás sejme, a už tam byl. Takže to jsou takové ty vize, které, ale jsem se všim při těch hovorech s vámi, že je vás víc, který má tyhle ty vize, a to je vlastně intuice, je to vlastně šestý smysl, je to ta přecitlivost, která sebou nese tu empatii a to vcíťování. Takže jenom je někdo vcítivý víc, někdo méně, někdo to má otevřený pořád, někdo jenom někdy, takže to z vás každý využívá jenom třeba v nějaké oblasti, který se vám to hodí. Takže zase se budu těšit, že se vám to pomůže rozšířit, to moje povídání, ty vaše schopnosti a možnosti. A to, čím se zabývám, to vystih dobře právě Igor, že říkal, že jak zlepšit svůj život a jak změnit svůj život k lepšímu. Ne jak zlepšit, ale jak ho změnit k lepšímu, protože já tvrdím, jako stejné myšlení máme, že vlastně bohužel je nám většina věcí dána osudem, to říkají i odborníci a mystici a psychologové, že vlastně nemáme žádnou svobodnou vůli, že všechno je nám dáno, a to by mě takový život ale nebavil. Já když jsem byl v Indii, tak jsem tam pochopil, že ty lidi si to vlastně zjednodušujou a říkají, to byl osud, tak nebudem nad tím přemýšlet. Takže oni to mají vlastně všechno jednoduché, cokoliv se stane, tak byl to osud a o to oni to přijmou a netrápí se tím. Tady v Evropě je to trošku jiný, my jsme kritizovali ty kasty v Indii, ale já tvrdím, že je to stejný, akorát si nepřiznáváme, že jsme v těch různých kastách, a já jsem přesvědčen, že je to těžký ten osud změnit, ale jsem přesvědčen, že to jde, takže jestliže má někdo pořád problémy, pořád trpí, tak jsem přesvědčený, že je někde chyba, a začal jsem se zabývat, kde ty chyby jsou, kde to začalo a jak je odstranit. A to je to, o čem by teď jsme si mohli povídat. Takže já jsem přišel na zásadní pár věcí, a to je, to si teď můžeme všichni si to vyzkoušet, já píšu články pro pár časopisů a ty čtenáře baví takové ty moje samotesty, které jsou na základě podvědomí. A já tvrdím, že něco jiného říkáme, něco jiného děláme a něco jiného chceme. A přišel jsem na to i proč, takže se snažím všechno zdůvodnit a všechno dokázat. Takže když někomu něco řeknu a on tomu nevěří, tak já ho pozvu na ty moje skupinové terapie rodiny Konstelace a tam ho přesvědčím. A uděláme si tady, jestli na to zbyde čas, tak si uděláme takovou malou ukázku, abyste viděli, jak to funguje, protože i to si můžete mezi sebou zkoušet a tímhle tím způsobem si prověřovat různé svoje teorie. Takže já jsem přišel na to, že samozřejmě každý ví, asi jsem neobjevil Ameriku, že existuje nějaký rodinný systém, a z těch konstelací se mě pořád ukazovalo dokola, že buď je rovnováha nebo nerovnováha v rodinném systému, a jestliže tam je nerovnováha, tak jsem přišel na to, že neexistuje spravedlnost pro jednotlivce, ale kolektivní odpovědnost za celý rodinný systém. A jestliže naši předkové nebo prapředkové někoho zabili, nebyli za to potrestaný, protože ten trest je narovnání té nerovnováhy, no tak to může odnes kdokoliv z těch nejslabších článků, potom z těch dalších potomků, i když nic neproved. A se říká, taková hodná holka a zabilo jí auto, nebo ji někdo zabil a tak. A když jsem na to potom dělal ty konstelace, jak se ukázalo, že třeba její matka měla potrat, to jsou nejhorší energie, protože to je vlastně vražda, a ten osud si najde ten nejslabší článek, na kterém narovná tu nerovnováhu, kterou tehdy někdo, ta matka, babička, prababička, způsobili. A tím se to dá samozřejmě vysvětlit, a teď jestli ten trest je dostatečně velký, aby narovnal tu nerovnováhu, tak to tím skončí a pak se těm lidem může žít dobře. A když jsem tohle objevil, tak jsem současně přišel na rituál, kterým to jde hned napravit. Kdo je věřící, tak se doporučuje nechat sloužit mši za uzdravení rodinných kořenů, římskokatolický faráři to znají, a tam je dobrý si opakovat tu rituální větu: omlouvám se těm, který bylo ublíženo mým rodinným systémem, a omlouvám se za ty, kteří to způsobili, protože buď to nevědí, nebo nežijí, a proto to nemohou napravit. A protože nechci trpět za to, co způsobili oni, tak se omlouvám všem, kterým bylo ublíženo, přeji vám, abyste nám odpustili,
abyste tím mohli odejít do nějakého toho očistce a znovu se narodit, a tím odpuštěním my dojdeme svého klidu a uzdravení. Takže přibližně svýma slovama si opakovat tyhle ty rituální věty, a přišel jsem na to, jak to všechno jde napravit, ten osud, jak změnit to podvědomí, kde máme nějaký program, kdy jsme programováni rodinou a společností, a to nás samozřejmě ovlivňuje celý život, tak proto něco jiného říkáme, něco jiného děláme. Když teda ten program chceme změnit, tak je to strašně náročný, musíme to dělat ve 12 hodin, kdy jsme nejcitlivější, musíme mít dostatek energie, což má málo kdo, musíme to dělat na správném místě a musíme vědět, co chceme. To znamená, musíme umět zhmotnit tu myšlenku, kterou jako chceme změnit. To znamená, jestli se nám nedaří, tak chceme, aby se nám dařilo, takže musíme nejdřív narovnat nerovnováhu v rodinném systému, potom musíme dospět, a to si zase můžeme teď vyzkoušet. Já mám takový dva testy, mnoho lidí už to zná, takže jaký si každý pro sebe můžete říct, když se ptám na vás každého jednotlivě, jaké vás napadnou tři čísla, když se na vás ptám. Jaká vás napadnou tři čísla, když se na vás ptám. A já vám teď řeknu, na co jsem se ptal. Já jsem se ptal, jako kolika lety se cítíte být, případně chováte. A věřím tomu, že 70% lidí řeklo menší číslo než 18. A to je chyba rodičů samozřejmě, že vidí své děti furt jako děti, proto jim chtějí pořád kecat do života, i když jsou dospělí. A proto vlastně většina lidí nemůže jako v uvozovkách dospět, chtěli by, ale není jim to umožněno, a to zavinil zase komunista, který říkal, držte hubu a krok a my vám dáme bydlení a jídlo a na přemýšlení jsme tady my, takže mějte hodně dětí, ať jste na nás závislí, a takhle to vzniklo, a ženy hodně měly vlastně ty děti jako smysl života a neuměly si představit, že když ty děti dospějí a půjdou svojí cestou, tak co oni potom budou dělat, že ztratí smysl života, že? Takže takhle si umím představit, že to vznikalo. A samozřejmě potom za mnou začaly chodit ty ženy, kterým ty děti odešly někam do zahraničí nebo daleko, a řekli mi, hele, dcera mi ujela, syn mi odjel tamhle do Ameriky, do Holandska, co mám dělat? Říkám, no utekli před váma, protože jste je nenechali odejít jejich cestou. Mluvili jste jim do partnerů, mluvili jste jim do života, mluvili jste jim do toho, co mají dělat, jak to mají dělat, no ale oni už jsou dospělí. A vnucená rada je rychlá, takže radit dětem jde do 18 let a pak už ne, to už je prostě konečná, že jo. A já tvrdím, že co se do těch 18 udělá, stihne, tak to tam je. A zase každý potřebuje nějakou smysluplnou péči od matky, od otce. Když ji nedostane, tak mu to chybí, a pak to dohání třeba u partnerů, kde chce tu péči takovou, kterou nedostal od rodičů, ale chce ji od toho partnera, aby to dohonil. A to právě nejde zase, že? Takže to jsou ty rozpory. Takže tohle je můj největší objev, že vlastně 70 až 80% lidí je v uvozovkách zamrzlých dětství, takže oni něco chtějí, ale nemůžou toho dosáhnout, protože proto neudělají dostatečných kroků, aby se to povedlo naplnit. Takže lidi, kteří jste řekli třeba menší číslo než 18, tak já tvrdím, že žijou v půdově, to znamená dělají, co se očekává, co se má, ale ne to, co by chtěli sami. To znamená, když jim osud přivane do cesty partnera, no tak se dají s ním dohromady, protože to dělá, mají děti, protože to je uspokojení půdu mateřského, u mužů půd zachování rodu, protože se to dělá, ale že se k sobě třeba nahodějí, to už nad tím nikdo nepřemýšlí, protože když je tam ta počáteční jiskra, a já tvrdím, že sexuálně přitažlivost rovná se závislost, no tak potom tím, že jsme závislí, tak nevidíme, neslyšíme, ale to vždycky je dokázaný i vědecky, že do 3 let to pomine, ta přitažlivost, a najednou začneme vidět ty chyby toho druhého, tak je to způsobený tím, že většina lidí dospělých čeká, až vlastně těm dětem budou ty 3 roky, kdy už se o ně kdokoliv postará, takže pak jsou schopni jako odejít, protože už to dítě můžou dát do školky, můžou ho dát rodičům, prarodičům, vychovatelce, takže to tak všechno jako ladí dohromady, a pak najednou se to začíná objevovat ty problémy mezi těma lidma. Takže tohle byl můj velký objev, co se týká těch vztahů, protože na vztahy musí být vždycky dva. Pak jsem se začal díky tomu zabývat čínskou astrologií, a ke každému znamení je jedno, kde jsme páni, jedno, kde jsme sluhové, tak to jsou vztahy, které jsou bez citu, nemůžou fungovat, je to jenom o závislosti. To si každý může najít na mých stránkách stanleybradley.eu, tak tam mám tu kapitolu návody, tak tam je ta tabulka celá, kdo se k sobě hodí, kdo se k sobě nehodí. Potom existuje jednoduchá pomůcka, jsou živly,
kdo má na konci roku 0,1, tak to je kov, 2, 3 je voda, 4, 5 je dřevo, 6, 7 je oheň, 8, 9 je zem. Zem dělá přehradu vodě, to znamená, já jsem třeba osmička, takže lidi, kteří mají na konci roku narození vodu, to je 2, 3, tak by mohl moje projevy cítit jako útok na svoji osobu, protože zem dělá přehradu vodě, ale já to nedělám schválně. A proto jsem napsal tu knihu S kým a kde žít, kde ty tabulky mám a kde to mám popsané, aby se lidi mohli najít vlastně tu kompatibilitu mezi sebou a v čem je ten základní problém. A já tvrdím, že když už se ty lidi dají dohromady a nehodí se k sobě, tak jejich vlastně úkolem a osudem je naučit se tolerovat odlišnost toho živlu a toho znamení a uvědomit si, že to nedělají ty lidi, ale to znamení v nich a ten živel v nich. Moje žena je 2 na konci roku narození, 82, ona je pes, tak pes se ke mně hodí jako ke kryse, já jsem 48, takže jsem zem. A přestože to ví, jsme spolu 10 let, tak ona říká, hele, 8krát to spolknu, protože vím, že to neděláš schválně, ale po 9 bych tě stejně mají zlatým pekáčem pro po hlavě. Takže vlastně ty lidi už se podvědomě brání a už tu moji větu bere jako útok, jako jich chci ublížit. A není to tak. Takže to jsou živly. Potom existují zase sudy a lichy čísla na konci roku narození, to znamená znamínko plus a minus. Sudy číslo je znamínko plus, lichy číslo je znamínko minus. A když někdo z partnerů má sudy a někdo lichy, tak to se k sobě hezky přicvakne, můžete se přitulit. Ale jestliže jste dvě sudí, anebo dvě lichý čísla, a my jsme zase dvě sudí, tak jako kdybychom se chtěli přicvaknout, vždycky nás to jako ty magnety jako odtáhne. Takže zase další komplikace. Takže my se k sobě musíme tulit jako na sílu, protože přirozeným způsobem nás to vždycky jako ty magnety odpálí od sebe. No a potom je samozřejmě dalších plno vlivů, který ty vztahy ovlivňují, a to je sexuální orientace. Já díky těm rodinným konstelacím jsem přišel na to, protože tam se to dá samozřejmě zjistit hned, raz, dva, tři. Tam postavíte někoho jako mužský princip, někoho jako ženský princip a potom jako sex, mužský sex, ženský. A hned se pozná, když si tam za sebe vyberete partnera, kam namíří. Takže já tvrdím, že heterosexuálu je jenom 50 až 60%, těch 40% je bisexuálu a 10% je homosexuálů. A nejhorší pozici mají ty bisexuálové, a tam jsem zase rozlišil tu hranici, že bisexualita je od nějakých 40 do, dejme tomu, 60%, nebo 30 až 70%. A když je někdo na půl, na 50%, tak ten neví, jestli tam nebo tam. Ale to není tak podstatný jako to, že klasický heterosexuál je na prvním místě u něj rodina a vztah. Zatímco u těch bisexuálů, protože nejsou schopni být spokojení v tom vztahu, protože já tvrdím, že tak, jak je kdo sexuálně orientovaný, tak je schopen být spokojený ve vztahu. Jestliže někdo je sexuálně orientovaný na opačný pohlaví na 75-80%, tak je schopen být na 75% spokojený ve vztahu, a když je někdo na 50 nebo na 40, tak ten je schopen být spokojený jenom na 40%, a aby byl v životě spokojený, tak pro ně je strašně důležitá práce, a většinou můžete pozorovat tuto sexuální orientaci u umělců. A taky už tam vyšlo v těch některých rozhovorech, že někdy jako nebyl pro něj, nebude jmenovat ty herce a zpěváky, kteří to i přiznali, že neví, jestli žensko nebo chlapa, nebo že to zkoušeli s oběma pohlavíma, že prostě tak mezi tím plavou, a to je právě tohle ten problém, ale proto oni vynikají v té práci, protože oni dokážou tu energii vrhnout právě do té práce, protože tam jsou schopni se seberealizovat. Za mnou byla, já jsem měl takové ty kurzy těch konstelací u moře v Řecku, a přišla za mnou jedna paní a říká, hejte, já mám takový problém ve vztahu, já jsem vdaná 2 roky nebo 3 a jsme měli jednou sex, a co mám dělat? A já říkám, no ale ten váš je jako bisexuál, ale spíš tý homosexualitě, takže tam to fungovat nebude nikdy. A proč si mě vzal? Já říkám, no protože to nechtěl přiznat a na veřejnosti chtěl vypadat jako heterosexuál. A ona říká, a jak to ověřím? Tak ona byla u mě v pondělí, tak já říkám, tak ve čtvrtek
ve 20 hodin, běžte k němu do kanceláře, tam ho uvidíte na stole, jak se rozdává se svým společníkem. Mě volala ještě z té kanceláře. Říká, hlejte hrůza, hnus, co mám dělat? A já říkám, no, tak máte dvě možnosti. Buď to tolerovat a najít si milence, anebo odejít. No to by nebyla ženská, aby nenašla třetí cestu. Ona mu to řekla, že ho nachytala, že ho tak už mu nic jeho nezbývalo, tak on mi říká, no hele, ale tak když zůstaneš se mnou vdaná a mě dělá dobře ten papír kvůli té společnosti, tak co by si za to chtěla? Ona domeček. On jí fakt postavil domeček. A on si nechal klíč od těch venkovních dveří, pak byly ještě ty vstupní dveře na chodbu, tam už ho neměl, ale on když jako přijel s někým, jako, tak řekl, já si do něco domů vyřídě, otevřel ty dveře, chvíli byl za těma dveřma, pak zase. No ale když mi to vyprávěl, jak jsem byl mrtvý, tak prostě ten stál 5 milionů, byl někde na kraji Prahy, tak prostě za to, že ten papír, tak za to vysolil 5 milionů. A těch příhod mám samozřejmě strašně spousty, to tady ani nestihnu všechno říct. Měl jsem kamarádku ještě před mojí ženou, která furt jako chtěla jako se mnou vztah a já říkám, hele, ale ty nechceš tak, ty chceš dítě, u tebe se probudil mateřský pud a pak jí říkám, hele, ale ty mně připadá, že jako ty seš na těch 40%, takže ty potom utečeš ze ženskou a já budu druhý a já nechci být dítě s někým, který nebudu moc ovlivňovat. No to by se mohlo stát, v té euforii, jak jsem na ní vybav rychle, tak byla tak překvapená, že to přiznala. Jo. Takže fakt těch příhod mám strašný spousty a jde to jako postavit jako konstelace. Všechno, co řeknu, tam za mnou byla paní jedna mladá, taková ženská a říká, že má dva chlapy a že neví kterýho. Já říkám, no vy chcete toho, ten vás nechce a ten druhý, ten vás chce a toho nechcete vy. No ne, to je obráceně. No tak jsem jako v té konstelaci ji postavil, napsal jsem na papír, jeden se jmenoval Petr, jeden Pavel, tak jsem napsal ty jména, dal jsem jí jako, že ona je ten Petr a měl jsem tam medvěda mojí malé dcery doma, tak tam jsem napsal jako její jméno. A říkám, tak teďko byl ta jeden chlap, pak byl ten druhý chlap a přesně tak, jak jsem to řekl, tak řekla, jste hrozný a odešla a hodila medvědem na zem. A prostě jsem jí neřekl to, co chtěla slyšet a přesvědčil jsem jí o tom, že to je tak, jak jsem řekl, to nechtěla slyšet. Takže to jsou ty příhody, které jako potvrzují to, co já řeknu a je to prostě naprosto úžasný, že těch 30 let dělám ty konstelace a že se pořád potvrzuje dokola a vylepšují se ty moje vidění světa, protože když to potom vidíte v té konstelaci, to, co je neviditelný, tak najednou se člověk uvědomí, že mezi námi působí síly, které nejsou vidět, které nejsou cítit, ale fungují a existují. A to je to, co ví třeba Igor a vy všichni, proto jste takový duchovně naladěný, protože on žije v pohodě, on svítí jak to slunce, on třeba některé věci neumí zdůvodnit, ale podvědomně je dělá dobře a jedině takovýhle lidi prostě přežívají bez těch šoků a bez nějakých těch velkých problémů, který potom vysvětlím, co to způsobuje ve finále právě tu nemoc. Nejdřív psychika a potom onemocný člověk. Ale teď mluvím o těch vztazích, protože to je nejsložitější věc, na to musí být dva. A když se s někým seznamujete, tak nikdo vám neřekne, jako já jsem jinak sexuálně orientovaný, já chci jenom dítě, tak si budeme hrát na to, že budeme máma, táta, uděláme si dítě. Ten moderátor na Nově, ne? Tak on po 20 letech, když mu dospěly dvě děti, tak si vzpomněl, že je zamilovaný do svého kamaráda, rozvedl se a žije s ním, že jo? Ta ženská musela čumět jak kuk. Takže jako, on to musel vědět samozřejmě dávno, ty lidi to cítí, že jo? Ta moje kamarádka, ta je zdravotní sestra, ta to taky věděla, ta to taky cítila. A ona říkala, že měla prvního kluka. A když přišla do jednoho stavu, tak on jí řekl, no tak musíš si najít lepší práci, abys nás uživila. No. Tak šla na potrat a rozešla se s těma, od té doby má holky, ale svádí to na to, že má ty holky. Jako každý z nás si najde toho viníka, každý z nás si zdůvodní, co chce. To je naše, protože si těm lidi usnadní to rozhodování. Jo? Já znám člověka, který byl sám, já jsem věděl, že je homosexuál, on to nechtěl přiznat a tak jsem jako sám jako
zdůvodňoval, proč nemá ženskou, že jo, ženská ve 20 letech zklamala, že se na ně vyprdla a od té doby jakože žádnou nechce a to já říkám, mě jich zklamalo 635, já jsem si to psal, ale proto jsem na ně nezanevřel. To mě neodradilo. Takže jako všichni si najdou důvod ke všemu. To je naše zvláštní schopnost, protože aby jsme to přežili, že jo, ten problém. No a proto já jsem napsal tu knihu S těma, kde žít, aby lidi pochopili, že je plno problémů, které jsou daný, kterými nemůžeme změnit, ale můžeme je začít tolerovat. A já jsem napsal jednu kapitolu v té knižce Láska je duševní porucha, všichni si klepali na hlavu a já jsem tam ale dal samozřejmě vědeckou studii, kdy nějaký studio vědecký v Anglii tohleto studovalo, tu lásku, a dělali to CTčko mozku všem těm lidem a zjistili, že jim to úplně zkratuje mozek, ta láska, že nevidí, neslyší, přesně to, co já nazývám duševní poruchou, ale že to vždycky do 3 let pomine a pak to buď přejde v tu partnerskou lásku, která už není taková jako závislá a zničující, ale taková ta obvyklá, ta hezká, kdy to přejde do toho hezkého vztahu. A to je právě ten kulminační bod, kdy, když ty lidi se k sobě hodí, tak můžou přejít z toho kamarádství, který tam může být, tím, že se k sobě hodí, do toho, do té partnerské lásky. Ale jestliže se k sobě nehodí, tak se začnou hádat, začnou se vyčítat, začnou vidět svět každý těma svýma očima, všichni mají pravdu, takže když se někdo s někým rozejde, tak všichni mají pravdu. Je to přesně na 50% vina. Ale já bych řekl, že nejvíc je to vina osudu, který způsobil to, že tam skončila většinou jednostranně ta sexuální přitažlivost a jakmile skončí sexuální přitažlivost, tak už nemáme chuť, ani náladu, ani důvod se omezovat, protože každý vztah je o toleranci a o omezování. A dokud jsme závislí, dokud je tam ta sexuální přitažlivost, což ze začátku bývá, no tak jsme ochotní se omezovat, protože nevidíme, neslyšíme. Ale jakmile to skončí, tak to ráno nám všechno začne vadit. Já se pamatuju, jak jedna ženská chtěla vědět, proč jsem se s ní rozešel a já jsem teda, když to chtěla, tak jsem sednul a napsal jsem tehdy na stroji celou A4, 30 důvodů. Jo. Pak jsem se nad tím zamyslel, říkám, jsem blbej. Prostě byl jeden, přestala být pro mě sexuálně přitažlivá. Že? A já vám řeknu, co se stalo, a to prozradím. Jo. Ten Igor prostě odhalí ty lidi, normálně se odevřu, já taky se teďko nechci ani podívat na to, co jsem tam řekl, co jsem tam všechno nakecal. Mám strach, co jsem tam nakecal. A ta ženská mě řekla, hele, mám pro tebe radostnou zprávu, skončil sex mezi náma, já jsem lesba a můžeš chodit za ženskýma. Jsem ještě skončil ten večer u milenky, protože samozřejmě tomu odpovídalo celý to dění a já jsem to tušil, takže jenom, tak mám mi to také normálně na to dořek a do dneška je to už 30 let a jenom mě, furt je naštvaná, že jo. Mimochodem to byl teda její táta, její strejda, co jsem o něm mluvil, o tom homosexuále a když jsme se rozvedli, tak moje tchyně mě pozvala na večeři a říká, hlejte, já se vám nedivím, my jsme měli dvakrát sex a mám ty dvě děti. Ale soudruzi to tehdy neumožňovali, on byl generál, ona byla nějaká kapitánka u státní bezpečnosti a jsem je tam našel potom v tom seznamu. No to hrůza prostě, takže já jsem zažil všechno. Proto o tom můžu povídat, proto můžu jako o tom mluvit, že jsem zažil fakt úplně všechno. Takže to jsou prostě věci, které ale fakt nejsou vidět, nejsou cítit, ale fungují a působí. Takže teď jsem řekl ty základní věci. Pak je další věc, na kterou jsem přišel až před 2 lety a na základě toho píšu novou knihu Duše, biznis a úspěch. A přišel jsem na to, že jsem začal objevovat čínskou numerologii. Předtím jsem objevil čínskou astrologii, samozřejmě, která je jednoduchá, jednodušší než evropská. Je tam roční rozpětí, hraje tam větší roli to znamení než ten živel, zatímco v evropský je to napováženou, co tam hraje větší roli a ten živel málo kdo zná, protože ten je daný hodinou narození. Tak ta čínská astrologie byla uchopitelná. A teď jsem udělal chybu před 2 lety a furt jsem nemohl pochopit, proč jsem udělal tu chybu. A tak jsem se začal zabývat tou čínskou, a ono to dřív nehrálo roli, to až teď, jak ta doba tuhne,
tak najednou zjišťuju, že všechno začíná hrát větší roli, všechny detaily, které vůbec dřív roli nehrály. My jsme prostě žili, všichni jsme si užívali života, bylo všechno bezproblémové, všechno to jelo v podstatě nahoru od té revoluce, euforie, nikdo nepřemýšlel, nikdo nic neřešil a proto to všechno nějak jsme přecházeli. A najednou prostě se začínají objevovat takové problémy, které dřív jako nespůsobovaly věci, na které jsem přišel, to je ta numerologie třeba. Tak jsem přišel na to, že když si sečtete datum narození celý, tak vyjde nějaké číslo numerologické. To se sčítají ty dvě čísla, ona je potom ještě taoistická, ale ta mě nezajímá, ta je složitá. Takže čínská numerologie, když si dáte na Wikipedii čínská numerologie, vám to tam vyjde a tam vyjde hned jedna věc, na kterou samozřejmě jsem nemusel ani dlouho přicházet, že číslo 4 je největší problém a znamená to mnohdy předčasný úmrtí, znamená to pocit samoty, osudový pocit samoty a osamění a třeba doktor Rád má to číslo, tak ten by se mi zeptal, jestli může podvádět, tak bych mu řekl, že nikdy, že se to na to vždycky přijde, že to vždycky praskne. Jo. Ty lidi se cítí sami, potom se chovají v těch vztazích tak, že jako vy nevíte, jestli s váma ten člověk je nebo není, jestli, protože mu to připadá stejný, jestli s někým je nebo není, jestli je sám, jestli je někde sám. Jako úplně docela zjišťuju, že ty lidi někteří si úplně libují v té samotě, no ale tím trpí ty jejich partneři, že jo? Takže číslo 4, když si sečtete. Číslo 4 je i den. Třeba jsem zjistil, že Iveta Bartošová spáchala sebevraždu den číslo 4. Takže den číslo 4 je nejvíc bouraček, nejvíc sebevražd, nejvíc vražd, anebo to nejvíc lidí napadne, je to chaos v hlavě. A pak může být rok, to znamená, když sečtete měsíc a den narození plus tenhle rok třeba, to je sedmička, teď je rok 7, takže všechno, co se děje do příštího února, je jakoby víceméně daný osudem a málo máme šanci to ovlivňovat. Příští rok bude osmička, teď je rok zajíce a příští rok osmička, rok draka, takže to zase veme ten drive a zase půjdou kšefty. Tak ten rok jsou ty problémy, kdy člověk musí dávat pozor, než něco podepíše třikrát to přečíst v tom roce 4, ale ty lidi, co mají osobní číslo 4, tak to musí dělat celý život. Potom i ten den číslo 4 dávat pozor, to radši říkám nevycházet z baráku. A je potřeba teda poslouchat intuici, když se vám někam nechce, tak tam prostě nejít. A jednou za 9 let v té 4 a v té 7 jsme, takže nikam nejít, radši nic neřešit. A minulý týden někdy pondělí byla ten den číslo 4 a pozvala mě kamarádka na kafe. Jo, jo. Jsem to měl daleko od huby. Dobrý. Tak, pozvala mě kamarádka a já říkám, den číslo 4, to jsem si říkal, že nikam nepůjdu, tak jsem říkal, tak musím být opatrný, musím dávat strašný pozor, jel jsem do Olomouce k ní, od ní jsem jel, něco jsem měl za úkol koupit v obchoďáku, tak jsem jel do toho obchoďáku, přijedu do toho obchoďáku a všechno prošlo, říkám, radši jdu pryč, dokud se nic nestalo. Jdu do té podzemní garáže, sednu do auta a jedu. A v každém obchoďáku, v každé silnici, kde není značka, tak je přednost zprava. Tak já jsem přijel a zprava jel auto. A tak já jsem zastavil a čekal jsem, že on ví, že je zprava, že má přednost, že pojede. A on nejel a kejval na mě. A já jsem říkal, ten chce určitě, abych mu naboural blatník a potřebuje nový lak nebo něco, opravu nějakou, ne. Tak já se rozjedu, on taky a bude to moje vina, že jo. Tak by to bylo. Tak zase na něj, ať on jede. On ne, zase já zase na něj. A on zase, že ne. Tak jsem si říkal, ty blbče, tak jsem tam dal prostě tu rychlost a vyrazil jsem a jsem přeskočil takovýhle obrubník, že jsem si malém utrh podvozek. Tak jsem si říkal, tak úplně mě to zkratovalo prostě ten den číslo 4, mě to prostě jsem to pochopil prakticky, když jsem se na to soustředil, tak jsem zjistil, že jsem měl úplně zkratovaný jako mozek a že jsem vůbec nepřemýšlel jako normálně logicky, protože ty obrubníky, když jsem tam přijížděl, tak byly takový vysoký betonový, aby to jako naznačovalo, kdy má člověk jako jec, jo? Byly to zbytečné, by tam byly čáry, tak to je jednoduché a nic se nestane. Jo? No tak já jsem si odřel nový kola, jako, tak z takovýhle blbosti, den číslo 4, tak jsem si říkal, nic se nestalo, jedu pryč, radši ani kafe jsem si nedal v tom obchoďáku, bylo to tam příjemný, předvánoční atmosféra, ne, prostě, udělal jsem chybu. Takže já vám jenom říkám ty příklady, jak k tomu člověk může přijít, že ani vás to jakoby nenapadne,
ale prostě uděláte jako nějaký zkrat, prostě něco, jo, že člověk má zatemněný mozek. Tak to jsou ty čtyřky. A potom teda sedmička, to měl třeba pan Gott, měl tu sedmičku a já jsem do ty knižky napsal spoustu příkladů lidí s těma čtyřkama a sedmičkama, aby bylo patrné, jak se chovali, co prožívali, jak žili, kolik měnili partnerů, protože jako třeba ten Al Pacino má taky čtyřku a má asi 50. ženskou a jemu 80, má nějakou 40-letou nebo 35-letou kariéru v jiném stavu a prostě si ji nevzal a nevzal si žádnou a to je ten pocit té samoty, to je ten pocit, že vlastně on stejně jakoby má pocit, že s nikým není a že prostě jako je to zbytečný to řešit, ten vztah nějaký. No ale to vadí těm partnerům, který tu čtyřku nemají, když to mají oba. Tak já jsem s hrůzou zjistil teď, že to měl můj táta a měla to moje máma. Tak jsem pochopil, proč se jako chovali, proč se každý zavřel do jedné místnosti, kde si řešili jako každý nějaký... A my jsme byli jako mimo, jako děti, takže to jsem pochopil až teď, když jsem se začal zabývat vlastně těma číslama a zjistil jsem, že máma měla ještě čtyřku, to je předčasný úmrtí, takže ona umřela ještě předčasně. Jsem všechno pochopil až díky té čínské numerologii. A třeba tam v té, když se podíváte na tu Wikipedii, tak tam je, že Číňani nedávají ani na hotelový pokoj, ani na patra číslo 4, dají tam 3A. Takže ta čtyřka je prostě katastrofa. A panu Soukupovi, který mě párkrát pozval do té televize, tak jsem v únoru poslal tu moji knížku, jako nedávám vnucený rady. Tak jsem mu jenom napsal pro inspiraci, posílám moji rozepsanou knihu. Nepřečet si to. Já jsem mu tím naznačil, že bude mít těžký problémy, které se ukázaly, že jo. Po televizi přišel ženská v jiném stavu a přišel o ní. A to je zase tím, že se choval. A když jsem si přečet ten jeho životopis s těma ženama, jsem si našel ty články a jsem to tam uvedl v té knížce, ty příklady, jak se ty lidi chovali. Tak on vlastně, tam ta jeho žena jedna napsala, že on ani nevěděl, že jejich dítěti prvnímu vyrostly zuby. Prostě se cítil sám a dělal si svoje, byl v té práci a do toho vztahu se nenechal vtáhnout a nepodílal se na chodu toho rodinného systému. Tak, čtyřka, sedmička. A to samý ten Gott, že proto on měl těch ženských tolik, protože proto taky měl i ty problémy. Já jsem si to vypsal, proč se mu to stalo, ta rakovina. To potom o tom budu mluvit jako zase v té kapitole o zdraví, jestli zbyde čas, protože já ty přednášky dělám 3 hodiny, tak mě musíš zastavit včas nebo naznačit, abych už přestal kecat. Tak jenom říkám ty nejzajímavější věci, které zajímají všechny, a to jsou ty vztahy, jak to je složitý, jak to jsou věci, které když se lidi nemůžou se zajímat o všechno, tak prostě to nemůžou uchopit, proč se hádám s tím partnerem. Ale jestliže třeba drak a pes jsou v opozici, tak se budou furt hádat. Všechny ty znamení, které jsou naproti sobě, tak jsou v opozici, takže se budou vždycky hádat. A vždycky budou soupeřit o nějaké to postavení v tom vztahu. Tam hraje ještě jedna roli v těch vztazích. Já jsem byl v té Indii, kde jsem bydlel v jednom ašrámu a ten mnich mě říká, a čím se živíš, co děláš? Já říkám, tak já jsem vizionář a spisovatel. A on říká, tak když jsi vizionář, tak mi něco řekni. Za 3 dny mě bolela hlava úplně. A tak jsem mu věštil 3 dny v jednom kuse a on byl Chorvat a měl matfis. Bylo mu 40, teď je mu 50. A já mu říkám, hele, ty jsi utek z Chorvatska, protože jsi neunes rozchod se ženskou. Tak jsi se stal mnichem. No to byl výsledek toho a on, řekl, on to přiznal, že jo. A pak mi říká, no a mám se vrátit? A já říkám, no když se vrátíš, tak s těma zkušenostma budeš prezidentem. A když se nevrátíš, tak budeš povýšený do toho přednejvyššího stavu, já to neznám, ty jejich buddhistické hodnosti, ale budeš ten druhý nejvyšší. Ten nejvyšší je ten nejvyšší a on byl třetí, takže že budeš druhý. A on fakt mi potom, píšeme si na Facebooku, tak pak mi poslal, když byla ta ceremonie, jak byl povyšovaný a opravdu byl povyšený a opravdu se rozhodl, že do toho Chorvatska zpátky nepůjde, že už by tomu světu nerozuměl a nechtěl by se znova k tomu vracet, co bylo. Takže no a mě rozbil tím, že jsme skončili, jak on vytáhl tarotový karty, říkal, tak teď já tobě. To jste ještě neviděli, to bych vyfotil, jak mnich mě
vykládá karty. A on mi říká, hele, ty jsi měl potíže se ženskýma, protože zaprvé ty jsi měl tu pravou potkat, ještě jsi nepotkal, to mě bylo 60, když jsem tam byl, tak mi řekl, ty jsi ještě nepotkal, ty teprve potkáš, tak je jasný, že proto si nemohl být sám celou dobu a čekat, až 65 potkáš tu pravou. A za druhý, ty jsi moc silná osobnost, takže ty jsi všechny rozdrtil tou svojí silou. Všem připadáš strašně tvrdý. A já jsem si to neuvědomil, protože ten silný si myslí, že jsou silní všichni, že jo? No a tak až tam jsem si uvědomil, proč mi nikdo nikdy nic dobře nevyvěštěl, protože se na mě prostě na tu moji sílu nedostali. Ale tím jsem pochopil, proč já se můžu dostat na ty druhý. A pak jsem pochopil ještě jednu věc, že... A zase se to... Potom jsem si to začal zkoušet v těch rodinných konstelacích a ukázalo se, že ženy jsou silnější než muži, jsou schopnější, jsou dokonalejší a proto mají problémy najít partnera, protože chtějí stejného, ale nás... Těch dokonalých a silných je málo. Já jsem přišel na to, že... Fakt jsem si ověřil takovou tou mojí statistikou, že těch dokonalých žen je 70% a těch dokonalých mužů jenom 25%. A proto si ty ženský ty chlapy přehazují, protože ty chlapy neumí říct ne. Já jsem taky neuměl říct ne. Tak jsem poslušně vždycky klucal, kde mě zavolali. A... Když jsem přemýšlel proč, tak jsem na to stavil ty skupinové terapie, ty rodinné konstelace a tam se ukázalo, že prvního chlapa rošlapal mamu, když byli na lovu. A zůstala žena sama a s dětma a ona se o ně musela postarat i o sebe a ona to dokázala, takže se ty ženy zocelily. Pak ty další chlapy umírali ve válkách, zase zůstaly ženy s dětma sama a zase, no a to je výsledek, takže... A pak tvrdím, že nejdřív nás zničí naše matky a pak si najdeme partnerky podle modelu matky a ty nás dorazí. A fakt to takhle funguje, protože všichni si hledáme partnery podle modelu, jak jsme naprogramovaný. A už jsem si ověřil mockrát, že když bylo někde mezi rodičema to spojení pán sluha, kde není prostor pro cit, ale našel jsem amulet, kterým to jde odrušit, mám ho taky na těch stránkách, tak ty děti si najdou toho samého partnera, absolutně nevhodného a taky spojení pán sluha, taky bez citu a taky se perou, nemůžou se snést. Čím dál jsou ty lidi od sebe, tak tím více milujou, čím jdou blíž k sobě, tak já jsem to ve své vizi viděl, jako když ty dva lidi skočí do bubnu pračky a teď je to takhle mile. A když z toho vylezou náhodou a jdou dál od sebe, tak se zase milují, protože to přitahuje, ale je to jenom o závislosti, to spojení pán sluha. A ke každému znamení jednoho jsme pánové a jednoho jsme sluhové. Takže ke každému znamení existují dvě, s kterými je tenhle problém. Tak zase to jde najít na těch mých stránkách a zase to je další problém, který jde vyřešit jednoduchým amuletem, skleněný kříž, 30x3, 12x3 a to dát někde do místnosti, kde trávíme nejvíc času, to vyruší ty negativní vibrace toho spojení pán sluha. A pak najednou ty lidi už do týdne začnou zjišťovat, jak se mají víc rádi a jak to tam víc mezi nima funguje. To mám zase ty poznatky od těch lidí. Ještě je možný se nechat teda oddat v kostele, ale to zase každý nemůže a ne každý to udělá, ale ten kříž je jednoduchý, ten stojí 200, no a je to jednoduché řešení toho problému. Na ten problém ty 4 a 7 jsem taky našel řešení a je to kamene z kamene, červeného kamene, třeba rubin, nebo červený křemen, nebo červený korál, těch červených kamenů moc není, tak čtverec 3x3 cm plus minus 0,5 cm a ten mít na krku jako přivěšek. Já mám taky takový amulet, taky tady mám ten čtverec na výšku postavený, 2,5x2,5 cm a to je na odrušení těch vibrací, toho pocitu té samoty, protože tím, že jsem se s tím narodil a šel jsem s tím vlastně ještě před 10 lety, tak vlastně jsem trpěl tím pocitem samoty taky. Takže měla to máma, měl to táta, měl jsem to já a všichni jsme si žili svůj život v uzavřeném světě, do kterého jsme nikoho nepustili. A to je prostě katastrofa. A to jsem si všechno uvědomil až před těma 2 lety, kdy jsem na to přišel. Takže to jsou ty moje bádání, kdy já se snažím přijít na to, proč mají lidi problémy a já tvrdím, že ve správně pojmenovaném problému se nachází jeho řešení. A já se snažím, takže já jsem pojmenovávač problémů, ani tak ne jako věštec, jako pojmenovávač příčiny problému. Protože tvrdím, že všechno má svoji příčinu a všechno má důsledek. Důsledek všichni znají, ale ne, dokud se nepojmenuje ta příčina, tak se nedá s trvalým efektem odstranit důsledek.
A jestliže si pojmenujete, že váš partner, nebo vy, nebo dokonce oba, máte osobní číslo 4, a to jde i z jména, anebo z data narození, tak už víte, že je tam ten problém, který jde vyřešit tím amuletem červeným, a hned se začnete mít víc rádi, hned se začnete víc zbližovat, i když tam samozřejmě hraje roli i to, že jste s tím žili, že jste se s tím třeba narodili a žili jste s tím strašně dlouhou dobu a těžko se ten program v tom podvědomí mění. Ale jde to, ale je to složitý a já třeba chodím ty myšlenky zmotňovat do týnského chrámu, protože jsem jednou psal do nějakého časopisu o Karlově mostě a o týnském chrámu a o nějakých zámcích a hradech a napsal jsem o tom i knihu a tak jsem přišel na to, že v tom týnském chrámu jsou tři pozitivní zóny. Vždycky, když proutkař našel pozitivní zónu, to je voda vlastně, i to se dá, to je zase negativní zóna, ale když našel tu pozitivní, tak tam postavili kostel. A proto se tam lidi rádi vrací, protože v tom kostele nebo v té pozitivní zóně se dokážeme lépe uvést do nižší hladiny vědomí a proto se tam lidi rádi vrací. A to je ta poslední podmínka, o které jsem nemluvil, že je nutná k tomu, aby jsme mohli zmotňovat myšlenky. My se musíme uvést do nižší hladiny vědomí. Je to strašně jednoduché, když se vás někdo zeptá, jak bylo na dovolený, tak vy se zamyslíte, ale vlastně automaticky jste se uvedli do nižší hladiny vědomí a teď lovíte v té paměti, jaká byla dovolena. A stejným způsobem je potřeba se uvést do nižší hladiny vědomí, když chceme měnit ten program v tom podvědomí, protože jinak to prostě nejde. A musíme být v těch 12 hodin, to jsme nejcitlivější. Takže v té nižší hladině vědomí musíme být proto, aby jsme mohli zmotit myšlenku a přeladit ten program, který byl do nás tloukaný i řadou toho rodinného systému. Proto tvrdím, že všichni máme v paměti buněk energie našich zemřelých předků nějakým podílem. A když se mi někdo zeptá, co byl v bývalém životě, tak mu řeknu, co byl jeho vlastně nějaký předek, po kterém má ty největší schopnosti, tak to jde. A z těch konstelací se ukazuje, že nás ovlivňuje až 50 životů zpátky, ale samozřejmě nejvíc nějaký 3-4 a i ty 3-4 si někdo z nás nepamatuje. Takže to jsou ty důležité věci, co se týká vztahu, jak můžete všichni zlepšit vlastně své vztahy, protože teď si to jednoduše každý může spočítat. No a ty znamení si najít, který se k sobě hodí, který se nehodí, živlí, který se hodí, se nehodí, to jsem řekl. Sudý a lichý číslo, to je jednoduchý. Takže jediné, co je potom ještě ta sexuální orientace. A já jsem jednou měl přednášku v Bratislavě a to byl tak obrovský sál, tam bylo 700 lidí, to jsem takový sál nikdy neviděl. A já jsem tam byl pozvaný na přednášku a první řada byla někde, jak je tady ten první, druhý, třetí sloup, takže a jak tam bylo takový přítmí, tak já jsem tam pořádně neviděl. A tak jsem mluvil o té sexuální orientaci a říkám, že jsem vypozoroval u těch klientů, jak se ty lidi chovají. Tak jsem říkal, tak klasická heterosexuálka, její model nebo nějaký představitel je panenka Barbie. Takže kdo je heterosexuálka, žena, tak nosí většinou vysoké podpatky, sukně, chodí namalovaná, většinou má další vlasy, jo, a panenka Barbie prostě. Když potká bisexuála, tak ten jí řekne, že vypadá jako kurva. Tak to je bisexuál od něj pryč a bisexuálové samozřejmě, že nosí jeden náušnici, homosexuálové dva, heterosexuál by si náušnice nevzal. A teď z té první řady se přihlásil chlap a říká, s tím já nesouhlasím. A já jsem koukal a říkám, ale paní, je to? On to byl chlap, on to byl novinář. Tak prostě jsem udělal fopa a řekl jsem tak, a nechtěl jsem ho strapňovat dál a víc, protože to byla přednáška, že na kterou všichni přišli, aby se povznesli, tak jsem nechtěl ho stavět do té konstelace, kterou bych mu dokázal, jestli je ženská nebo chlap, že? Protože to je každýho samozřejmě věc. Já jsem jenom řekl, jak tam samozřejmě může mít někdo model rodičů, že je jiný sexuálně orientovaný než ten potomek. A jestliže tam bylo nějaký takovýhle problém a dřív se to nějak neřešilo, tak to může kopírovat partnerský model rodičů, kdy někdo mohl být bisexuál nebo homosexuál, nebo se ty lidi nemalovali, soudruzi to všechno viděli jinak, tak
tam může být i ten program, že jo, i když člověk tak sexuálně orientovaný nemusí, aby se to takhle projevovalo. Takže tohle jsem prostě vypozoroval, že ty bisexuálky nosí častěji ty kalhoty a ty saka a taky ty mužský jako typy v oblečení a i se tak jako někdy chovají a potom v těch vztazích hrajou vlastně ty chlapy a najdou si chlapa, který zase je ta ženská, takže to mají obráceně ty pozice, což je daný i tou vnitřní silou, tou psychickou silou a energetickou silou. Já jsem to nějak očísloval, jako 1000 W je jako nějaký strop, kdy jsou lidi silní, ty nejslabší jsou třeba 200 W jako žárovka, takže když chce někdo podnikat, tak jsem přišel na to, že musí mít těch 500-600 W. Politici třeba mají těch 800 až 1000 W, protože musí překonat tu sílu všech těch protivníků, takže aby byli silní a mohli to přežít, tak jednak se musí stát většinou psychopatama nebo sociopatama. Psychopat ten to má vrozený, sociopat ten to má získaný, takže když nebyli psychopati, tak se z nich ty sociopati stanou z těch politiků, aby přežili, aby to vůbec jako mohli ten tlak ustát, že? A to plno lidí jako neustojí, takže zase, když jsou ty nejsilnější, tak to právě přežijou, že? Takže zase jsem v té knížce uvedl plno příkladů těch lidí, který vlastně odpadli a zase buď tam bylo to blbý číslo, jako třeba pan Babiš měl před, když byly volby, tak byl zrovna v tom čísle 4. Tak to nebyla šance, aby vyhrál. A ještě když si spočtete jeho jméno, Andrej Babiš, tak má zase tu 4. A já jsem na to jméno přišel, když jsem hledal, proč byl zabitej předčasně John Lennon a nemohl jsem z data narození nic najít, ani den smrti, ani ten rok, v kterém byl. Tak mi to pořád vrtal hlavu a pak jsem spočítal to jeho jméno John Lennon a šup a byla tam ta 4 a bylo to jasný, proč se mu to stalo. Navíc jsem byl pozván jednou na jednu seanci, kde jsem pochopil, a to ty seance dělala jako ono, tak jsem pochopil, jak se dají lidi naprogramovat, aby ho někdo zabil. A je to strašně jednoduché, protože ty lidi jsou úplně jak smyslu zbavený. A teď tam skáčou prostě při té ayahuasce to bylo, tak ty lidi tam skáčou a prostě opakujou, oni tam do nich perou nějaký hesla a ty lidi to opakujou. A když takhle naprogramujou ty lidi, tak vlastně jde jeden a zabije ho. Když se to nepovede, tak jde druhý a zabije ho. Když se to nepovede, tak jde třetí. A těch lidí je tam 50 třeba. Jo. A teďko všichni jsou programovaní k nějakému třeba ne účelu, ale k nějakému třeba myšlení nebo sdílení nějakých problémů, ale může to být i na tu vraždu, jak jsem pochopil. Takže to jsou zase věci, které nejsou vidět, vy o nich nevíte. U mě byl jeden vysokoškolský profesor a byl v invalidním důchodu a to proto, že byl na té ayahuasce. A mně vyšlo, že jako když jsem se na něj podíval, tak říkám, no mně to připadá, že ve vás je jako liana, úplně takhle vidím, jak to ve vás vyrostlo a to vám úplně vyrostlo až do hlavy a proto jste mimo. A tak jsem ho pozval na ty konstelace, nikomu jsme tam nic neřekli, já jsem řekl, nikomu to neříkejte, proč tady jste. Postavil jsem tam 10 lidí do řady, on si vybral zástupce a já říkám, kdo myslíte, že k němu patříte, tak k němu přijďte. Nejdřív jako to bylo předtím, než byl na té ayahuasce, nikdo k němu nešel. Tak jsem vzal hrnek pomyslně a dal jsem to tomu představiteli jeho a říkám, hele, napíš se tady toho a uvidíme, co to udělá. Jenom my dva, ten profesor a já, jsme věděli, že pije ayahuasku. Tak to jako vypil, položil ten hrnek za chvíli a já říkám těm 10 lidem, kdo z vás k němu patří teď. A přišly 3 holky a teď se okolo něj začaly takhle ovět, úplně přesně, jak jsem to popsal, že jsem viděl, jak v něm vyrostla ta liana. Takže fakt tou konstelací jde úplně všechno takhle znázornit a jde to všechno jako dokázat a pak jsme ho toho zbavovali a musí se najít ten správný způsob, jak ho zbavit, aby to zmizelo ty liany, aby to z těla prostě dostal, protože do té doby nemá šanci se uzdravit. No a on se fakt dal do pořádku. A takhle se lidi zbavovali, takhle jsem tam řešil i drogy. Takže zase se ukázalo, jak je to všechno složitý a jak tam hraje roli ten rodinný systém. Takže i ty lidi potom začali chodit do práce a byli svý a začali fungovat, který to dotáhli ty moje rady do konce. Takže to je
to jsem přešel už postupně k tomu zdravotnímu stavu a já jsem přišel na to, jak vzniká nemoc, o tom jsem napsal v roce 2000 knížku, jak se leží 140 let a já jsem potom až pochopil, že jsem ji napsal pro sebe, protože mě nikdo neporadí, takže já jsem vlastně řídím těma radama, co jsem v té knížce napsal a můj první takový počin, když přišla nějaká klientka, říká, hlejte, já jsem dřív dělal jenom nemovitosti a zjišťoval jsem lidem obchody a co viděla, co neviděla, jakou má cenu barák, byt. A ta paní říká, hlejte, vy jste nám řekl tady naše tři byty a dva baráky a řekl jste to dobře, co v těch barákách je, za kolik to prodáme. A my jsme si mysleli, že některý prodáme za víc a neprodali za tu cenu, co jste řekl vy. A některý jsme zase mysleli, že ani za tolik neprodáme a zase jsme za to prodali. Tak byste mi mohl říct, proč jsem nemocná. Já říkám, no hlejte, můžeme to zkusit, takhle jsem začal. A první, co mi napadlo ve své vizi je, že k tomu, aby jsme mohli žít naplno, aby jsme se mohli samouzdravovat, protože všichni máme samoléčitelské schopnosti, tak musíme mít maximum energie. A já jsem si zkusil, kolik má energie a vyšlo mi, že půlku. A říkám, no jo, ale vy máte mi 100% energie jako každý, vy máte půlku. Takže jaký vás napadne si pro sebe, můžete teď říct číslo 1 až 10. 1 až 10, jo. A já jsem se ptal, kolik máte energie. 10 je 100% ráno. Kdo řekl 5, tak má 50. Kdo řekl 77, tak má 70. Prostě každé číslo je procenta. 10%, 7%, 5%, 1%. Takže jsem začal hledat, proč nemá energie. A přišel jsem na to, že když zažíváme stres, nebo nemoc, nebo autohavárie, nebo jednorázový stres, že vám vyhodí z práce, nebo řekne partner, že končíte a takový, tak to je prostě stres. A většina lidí má samozřejmě půd sebezáchovy a já ten stres odebere velké množství energie, vitaminu, minerálu. A tím, že máme půd sebezáchovy, tak jsem přišel na to, že se na těch 50% zastaví ten odtok té energie, vitaminu, minerálu, aby jsme neumřeli. Ale já jsem přišel na to, že se současně ta energie nedá načerpat, že ten organismus se zablokuje vůči vydání poslední kapky vitaminu, minerálu a energie, ale přišel jsem na to, že se současně zablokuje pro jejich přijímání. A to je ta moje akupresura, ty ruce křížem zápěstí na zápěstí, kterou doporučuji všem lidem dvakrát týdně 20 minut, protože tím se ten organismus zase otevře na sílu a přirovnávám to k tomu, že když si stopnete a představíte si vedle sebe sklenici velkou jako jste vy, průměr jako máme ramena, tak ta by měla být ráno plná vody jako tělo plný energie. Do toho, když nasypete vitaminy, minerály, tak se roztok nasytí a funguje. Ale když tam máte ty vody polovinu, no tak i když ty vitaminy sníte, tak se nerozpustí, zůstanou na dně a takhle procházejí bez užitku tělem i lidem, který ty vitaminy jedí. Takže tahle ta jednoduchá akupresora zase to tělo otevře a přišla jsem na to, že díky tomu zablokování praváci mají oslabenou levou stranu, leváci pravou, pak jsou lidi nevyhraněni, tak něco na pravý, něco na levý, ale je to poznat na těch lidech. Praváci mají oslabenou levou a ke mně se po revoluci přihlásil jeden lékař, doktor Lojan z Hradce Královýho, a chtěl se mnou dělat a posílal za mnou rok svoji ženu, zdravotní sestru a ta ze mě tahala informace a chtěla vědět, jakou polaritu mají různé byliny. A pak jsem zjistil, že o tom napsal knihu. A on věděl, protože byl homeopat, a on věděl, že jestliže všechny orgány v těle mají nějakou polaritu, tak jestliže máte plusový játra, tak na ně musíte dát minusovou bylinu, jak ty játra tu bylinu nepřijmou. A dříve ty babky kořenářky a bylinářky věděli, že podvědomě do toho něco přidali, ale ne proto, že by to fungovalo, ale že to změnilo tu polaritu, aby to bylo použitelné třeba pro ty játra. Protože to mohla být dobrá bylina, ale ty játra by je nepřijmuli, tak tam do toho přidali třeba heřmánek úplně zbytečně, ale on zbytečný nebyl, protože on změnil polaritu toho třeba ostropestřec mariánský, tak změnil tu polaritu a tím ty játra to přijmuli a ten člověk se mohl uzdravit. Ale to už nikdo nenapsal, takže jsou ty byliny popsané v herbářích, jako na co jsou, ale nikdo už nekoumá, jestli je plusová nebo minusová a jestli je plusový nebo minusový ten orgán v těle. A na to přišel tenhle ten doktor. Takže vlastně se mnou chtěl spolupracovat a já jsem mu tehdy koupil ten přístroj na elektroakupunkturu a to asi dost z vás znáte, takže na bodech, tady na koncích prstů, na nohou, na rukou a různě po těle máme body, kterýma se dostanete ke všem orgánům. A
ten přístroj to uměl zjistit. Takže teď přišel člověk, který byl takhle jako ta paní, byl absolutně bez energie a on říkal, tím přístrojem říkal, no tak pravá strana dobrá, ale levá strana je bez energie, takže nefunguje levá plíce, levá ledvina, levý jaterní lalok, budete kulhat na levou nohu, on to přiznala. A tak on říkal, budeme léčit levou stranu. Já říkám, Pepo, počkej, nejdřív ať zkusí ta paní tuhletu moji akupresuru a za půl hodiny to změř znova a za půl hodiny to bylo v pořádku. Takže já jsem si tím přístrojem ověřil, že ta moje teorie je fakt správná a že to funguje a díky tomu se lidi dokážou vyléčit i z rakoviny a ze všech nemocí, protože aby jsme mohli využít svoje samoléčitelské schopnosti, musíme mít maximum energie, pak musíme přijmout ty vitaminy, minerály, to znamená, že tělo je nepřijme, dokud není to tělo otevřené. Potom teprve jde odblokovat páteř s trvalým efektem, protože když je nerovnováha mezi pravou a levou stranou těla, tak to nejde. Tak těm lidem to ještě ublíží, když jim někdo rovná páteř a jsou úplně zablokovaní, tak cítí ještě větší bolesti a to mi i přiznávali ty klienti. Takže potom, co se udělá ta první akupresora, tak jsme schopni tu energii nabírat. Náhradní zdroj energie je nejlepší a nejblíž voda, a pak jsou to stromy, takže stačí dát si 20 minut sprchy, protože díl jak 20 minut energie, jak jsem zjistil, nepřijímáme. Takže dát si 20 minut sprchy a už se vyspíte, přestože jste jinak úplně třeba polomrtví, tak když si dneska uděláte 25 minut a pak dvakrát týdně 20 minut opakovat až do smrti, tak se vylečíte úplně ze všeho, když budete do sebe ládovat vitaminy, minerály a necháte si srovnat odborníkem páteř. Tak pak není problém. Já když jsem sem jel, tak jsem se musel smát, ne. Jsem řídil auto, jedu sem a volá mi paní a říká, hlejte, abych potřeboval poradit. Já říkám, no teď nemůžu, já řídím auto, zavolíte mi v úterý příští týden. No to nemůžete mě odmítnout. Já jsem se vylečila z rakoviny, moje dcera je doktorka medicíny, tam mi před rokem řekla, ať se se všema rozloučím, ať si užiju svoje peníze, které mám na účtě a ta se na vás se přijde podívat, já jsem se díky vašim radám vylečila z rakoviny, tak se mě nemůžete odmítnout, protože já chci pokračovat dál a nechci, aby se to vrátilo, protože pochopila, proč dochází k recidivě, protože pořád zůstávají v těle ty rakovinové viry, kterých se jde zbavit zase jedině, když to tělo funguje a když to tělo má tu energii, včetně těch vitaminů, těch biologicky účinných látek, tak pak je schopný si poradit, pak to vyloučí i ty rakovinové viry. Takže jsem přišel na to, že v roce 18 měla většina populace dobrý imunitní systém zhruba 80% a teď je to 40 až 50. A abyste se dostali zase na těch 80, kde to bylo, tak stačí 3 měsíce užívat beta-glukany. Chce to nějaký čistý beta-glukany. Tam je taky problém, protože doporučená dávka je někde 100, někde 300, někde 400 mg a někde 1000. Tak já tvrdím, že to je něco mezi tím, to znamená těch 600 až 1000 mg toho beta-glukanu, ideální čistý, to stojí kolem 300 na měsíc. Jo, tak tím si úplně jako obrátíte život na ruby k lepšímu a jste schopni jako posílit ten imunitní systém, že pak nebudete chytat ty infekce, které zmutovaly a na ty infekce jsem zjistil, že, a to mám vyzkoušený už z těch rakovin, že viry jsou viry, prostě tak je x druhů. A já jsem přišel na to, vyzkoušel jsem si to v praxi u sebe, u druhých, u kamarádů, u klientů, už to zkouším 20 let, tak raketník šalvy zlatobyl. A protože nikdo neví, jaký má dát množství té byliny a jakou teplotu, tak proto doporučuju extrakty. Takže 3 extrakty raketník šalvy zlatobyl, to když nakapete na jednu polivkovou lžíci, doporučený množství 14 dní až 3 týdny a doporučuju to 2x, 3x za rok opakovat, tak se zbavíte všech virů a už vám žádný covid nemůže ublížit a samozřejmě se jde zbavit i rakoviny. Já tady nebudu jmenovat jednou herečku, která tvrdí, že má rakovinu, asi ji má, ale ona ji měla, ta její matka s kterou kamarádem, tak za mnou tehdy byla a říká, hele, uzdraví se ta moje dcera, a říkám, no když udělá to, tak se uzdraví. Ale to není všechno. Pak je potřeba to dělat dál a zbavovat se těch virů 2x, 3x za rok. Je potřeba ty moje akupresory bojovat proti stresu, žít pohodově. To je to, co říká Igor. Prostě kdo žije v harmonii a v pohodě, tak se tyhle věci nemůžou udolat. Jestliže někdo závidí, nadává, tak to je úplně zbytečně vydaná energie, kterou ztratíte, pak vám nezbyde na samoléčbu, nezbyde vám na vaši práci, na vaši tvorbu a na vaši radost ze života. Jednoduchý. No a taky se jí to vrátilo, že jo, ta rakovina. Takže lidi si myslí, že jako dobrý, že když se vylečili, takže už tomu nemuseli, oslavovali v lednu, že jo, a těch bylo víc, oslavovali tu vyléčení, že jo, najednou Bůh v létě a je to tam znova, že jo. Tak to proto dochází k recidivě, že ty lidi nezměnili ten způsob života.
A já se tenhle případ pamatuju od začátku. Já to ani snad nemůžu říct, jako když to vím, jak žila a co dělala. Ona žila ve Venezuele s nějakým hoteliérem a tehdy mě volala, že bylo 19 nebo 20, jako jak to bude dál, a její táta chtěla, abych ji domluvil, že to necítí dobře, a já jsem to teda už vůbec necítil dobře. Já jsem říkal, hele, tam onemocníš a on se na tebe za 2 roky vyprdná, co budeš dělat, tady přijdeš o dobrou kariéru. A taky to tak bylo, prostě ta se vrátila, normálně udělala kariéru, všechno dobrý, ale prostě pořád tam byly takový ty rozboruje i těch rodičů, i ty problémy jejich, které přenášeli na ty děti, nedali těm dětem to, co se mělo. Takže tím, že do toho světa těch lidí slavných, kterých samozřejmě nemenuju a nikdy nebudu, tak to vidím, proč mají ty problémy. Všechno je to v tom, že od matky potřebujeme 80% smysluplný péče, od otce 70%, až to nedostaneme, tak prostě je problém. A nejde to těm rodičům vyčítat, protože oni jsou třeba sami zamrzlí v dětství. Oni sami nedostali to, co měli, protože dřív ten život byl jenom o přežití. Takže je potřeba jim odpustit. A to je to, co zase říká Igor, prostě to je to buddhistické odpustit, neočekávat, nelpět. A kdo tímhletím se řídí a je v pohodě, v klidu a naprogramuje se jenom, že třeba aby vydělával tolik, kolik je mu dáno jako těma jeho možnostma, a tak se k tomu dostane. Jako každý se k tomu dostane, ale musí být v klidu. Pro všechny nás jsou připraveny stejné možnosti. Ten svět je obrovský chaos, chumel. Já když jsem dělal konstelace na to, kde se rozhoduje o tom, co bude, no tak jsem zrovna zjistil, že žensky o tom rozhodujou. A zjistil jsem, že od té doby, co jsou plodný, a do té doby, co jsou plodný, tak tam se rozhoduje o životě a smrti, to je logický. A já jsem to v té konstelaci viděl ve své vizi, jako že mají takhle nad hlavou takový klubko provazu, který je to univerzum, který je propojený mezi všema ženama plodnejma na celý země kouli, a tam se rozhoduje o všem. My můžeme dělat úplně kulový. Takže to je takový složitý proces, nad kterým nemá cenu přemýšlet, má cenu přemýšlet nad tím, co my můžeme ovlivnit. A to je to, co jsem tady řekl, můžeme ovlivnit své zdraví, když budeme žít v pohodě, v pokoře, v harmonii, protože všude musí být rovnováha. Když není rovnováha na země kouli, tak to vyboukne. Když není rovnováha, a jedno, jestli je placatá nebo kulatá. A když není rovnováha v domě, tak ten dům spadne. Jestliže není rovnováha ve vztahu, tak se rozpadne. Jestli není rovnováha v těle, tak onemocníme. A vždycky nám to dá najevo, že je někde chyba, kterou máme napravit. A já tvrdím, že každý dostává nějaký signály, jako varování, že se něco blíží, to můžou být exémy, můžou to být alergie, tak to je vidět, že nefungují játra, že to je oči, kůže, psychika, a to je to, co se potom covidu teď objevuje často. Potom samozřejmě je problém to početí a plody, které jako můžou být poznamenané zase tou covidovou infekcí a přežijou zase jenom ty nejsilnější jedinci, no a, ale všechno jde jako napravit. Já jsem, když jsem byl v Maďarsku v té televizi, tak mě zavolal ten majitel té televize a říkal, že jestli bych něco neřekl jeho kamarádce. Tak přišla ta kamarádka, ta měla 15-letýho syna nebo 16-letýho, tak jsem se na něj podíval a říkám, jo, ten má od porodu blok na krční páteři, tak ať si udělá tuhle akupresoru, tak přede mnou, oni to filmovali. Jo, ten majitel té televize to filmoval. Tak ta matka mu takhle dala ty ruce, podržela mu je 25 minut u sebe a já říkám, a teď mu odblokuju tu krční páteř, já to umím mentálně, takže jsem jako se na něj soustředil a teď jsem mu srovnal mentálně tu krční páteř a srovnal jsem tu páteř a on najednou předtím jako jenom vykřikoval takový skřeky, jako žába, jo. A on najednou řekl, a ta matka na něj říká, jak se cítíš? A on, já chci být taky tak bohatý jako pan Toročík, já chci taky takovýho Mercedesa. Po x letech prostě najednou ze sebe dostal tuhle větu, jenom... Tak si ho zase zablokoval. A teďko mě zavolal ten majitel, když to viděl, tak mě zavolal do kanceláře a říká, no a co byste řekl o mně? A já říkám, no, on to byl významný matematik maďarský. A já říkám, no vy jste skončil
s tím, protože mám takový pocit, že jsem měl nějakou bouračku v autě, teď vidím, jak ta hlava letí dopředu dozadu, to je, když vás dozadu někdo nabourá, nebo když vy nabouráte, tak hlava dopředu dozadu. A tím se vám tady udělal ten blok a od té doby vám to nemyslí, nemůžete se soustředit, ztratil jste paměť, tak jste začal dělat tuhle televizi blbou. A on mi říká, no to máte pravdu, a teď, a jak to, a teď on už musel jít, tak jsme šli jako po té chodbě, teď jsme si jeli výtahem dolů a teď jsme měli jít ven a uprostřed za tím výtahem byl ten stůl, kde byly ty vrátný, jo, a takový ty informátoři, jako to call centru. A on se mi ptal před těma vrátnýma, on úplně byl mimo, jako jak jsem na to přišel, jak jsem na to odhal, tak tam před ty vrátný se dozvěděli, že on má blok na krční páteře, já jsem řekl, že mu to odblokuju, že přijdu na kafe, tak pro mě poslal teda někoho, přijel jsem k těm domů, on tam pozval všechny významné věžce a astrology na ten oběd a teď já jsem mu tam rovnal tu páteř, tak jsem ho si udělal nejdřív tu akupresuru, aby se srovnala energie pravý levý strany těla. A teď jsem začal rovnat tu páteř a najednou všichni začali mizet, jo. A já jsem, on normálně za půl hodiny byl normálně, jak předtím byl bílý jak stěna a najednou byl růžolící a říká, no jo, já si vzpomínám na ty zážitky z dětství a teď tam začal říkat, co se mu stalo v dětství, normálně jsem rozsvítil. Ale, a on říká těm lidem, proč jste odešli? On říká, tady bylo takový horko, že jsme museli jít pryč, se nedalo vydržet. A když to viděl, tak si představte, že mě zavolal, řekl mi, že mi bude platit to, co mi platili v tom vysílání, 100 euro za hodinu. A jestli bych nepomohl sousedovi. No tak jsem jel k sousedovi, to byl kluk, který mu bylo 30, byl ochrnutý a ochrnul tak, že byl učitel surfingu a jednou spát a o to prkno si seknul právě hlavu, udělal jsem mu ten blok. Tak jsem mu zase ty moje akupresury, to je jednoduchý, to se netluče s žádným lékařským postupem, proto jsem, musím zaklepat, neměl nikdy problémy s žádným lékařem ani vědcem, protože moje alternativní způsoby léčby spočívají jenom v akupresurách, vitaminy, minerály, odblokování krční páteře odborníkem. Tak jsem mu odblokoval ten krk a on normálně začal chodit a začal mluvit ten kluk. A dal se do pořádku, já jsem tam jezdil asi 10 dní a pak mi řekla ta tlumočnice, to on uměl jenom maďarsky, tak mi řekla ta tlumočnice, hele, nechci říkat jo, ale víš, proč tě chtěl, abys mu pomohl, protože on stavěl vedle nich barák novej a zabrali jim 2 metry pozemku a oni po něm chtěli ty 2 metry zpátky a on by musel zbourat plot a stalo by to strašný prachy, tak řekl, že jim vylečí syna. Ty to vylečil. Tak mu odpustili a nevím kolik milionů to, aby boural celý plot, prodal celého jejich společného pozemku. No. No tak ale mě to bylo jedno, to prostě, ať si každý dělá, co chce, já to nehodnotím, když nepoškozuje někoho druhého a tím nikoho nepoškodil, naopak mu pomohl, tak pak to jako nepřekáží, že jo, to je ta rovnováha nebo nerovnováha, takže se mu to nějak třeba vrátí zase jinak, protože všechno se vrací, jsem se o tom přesvědčil, dokonce se to vrací i po tak dlouhé době, že vůbec vás ani nemůže napadnout, že to je za to. Taky jsem si jednou vzpomněl, co se mi vrátilo a bylo to strašně dlouhá doba. Tak to je to základní, co jsem chtěl vám říct, jak si vylepšit ten život, jak zdraví, tak ty vztahy, co všechno to ovlivňuje. Samozřejmě, kdyby byl čas víc, tak tady můžeme něco předvést, jako tu mini konstelaci, tak jak to dělám. A to byste pochopili jiné věci, které, jako když někomu šáhnu na rameno, tak vlastně uvedu do té nižší hladiny vědomí. A on vlastně se stane tím, koho představuje. A pak začne říkat věci napojené na to vaše podvědomí, co tam vlastně máte a co nejste ochotní nebo schopni si přiznat. Ale vidím, že Igor už čas nakončil. No, já bych moc rád ještě dal prostor pro aspoň 2-3 otázky, přátelé. Neptejte se na manžela nebo na manželku. Radši. Ano. Odkud čerpá Stanley energii? Ještě jednou. Odkud čerpá Stanley energii? Energii neboli informace? Energii. Ano. No. Já to teda chápu i ve smyslu informace, zdroj. Dobře, tak nebudu opravovat otázku, pardon. No to čerpám energii. Tak já čerpám energii z takového pozitivismu, od těch 5 let zpátky o to víc, co jsme se poznali s Igorem. A
Čerpám energii z toho, co je okolo nás, protože to všichni čerpáme energii z toho samého. To je kosmos, to je vzduch, to je vítr, to je déšť, to je voda, to jsou stromy. A čím jsme blíž k tomu zdroji energie, jako ta voda, když si dáme 20 minut nebo si jdeme zaplavat, anebo když se opřeme na 20 minut o nějaký strom nebo hodinová procházka mezi stromama, tak získáme 20% životní energie. A já sám dělám ty akupresory, o kterých jsem tady mluvil, opravdu je dělám dvakrát týdně. A už se mi stalo i v té rodině, že ty moje partnerky měly předrakovinový stav třeba děložního čípku a už to vypadalo blbě. A když si udělali tady ty moje akupresory a raketník šalvej zlatobíl a odblokovala se naražená kostrč, protože to zase má vliv na neplodnost, na problémy v té spodní části těla, což jsou gynekologické orgány u chlapů prostata, kyčelní klouby kolena, tak se to během 3 měsíců, ty výsledky byly úplně v pořádku. Takže já to opravdu, to, co vám tady říkám, co jsem objevil v tom roce 2000, když jsem napsal tu, já jsem to objevil dřív, ale v roce 2000 jsem napsal první vydání ty knihy, tak já to fakt všechno dělám a čerpám tu, a samozřejmě víme, že na jednoho negativního člověka musíte mít okolo sebe 2 pozitivní, aby to zůstalo v rovině a potom teda, když chcete jít nahoru, tak musíte mít 3, proto je dobrý se zbavovat negativních lidí a těch se zbavuju, protože ty by ze mě sály energii. A teď mám jednu klientku, která zase mi volala tady a volá mi pořád, se jí dcera spáchala sebevraždu a furt, ona má vinu, protože to zavinila, takže furt to chce, abych to s ní sdílel. Já říkám, hlejte, vy potřebujete psychologa, ne věžce, já jsem vám to vysvětlil, já jsem vám řekl, proč se to stalo, vy to v podstatě víte, já jsem vám jenom potvrdil, že to je vaše vina a nechci sdílet ty starosti. Takže nezdílím negativní informace, to znamená na zprávě jenom tu nejdůležitější část, abych věděl, co se děje, abych mohl na to věštit, na tu budoucnost. A negativní lidi se snažím ze svého života vyřadit a nestýkat se s nima a dělám si 2x týdně 20 minut akupresoru a dost často jsem ve vodě, to znamená, že si chodím zaplavat, to je dobrý i na páteř, takže do bazénu, když 1-2x týdně chodím do sauny, tam zase vynechám ty bacily a všechny ty negativní zážitky, když si řeknete, že teď jako to splachujete, že to tam někde zůstane, tak tohle to, co radím lidem, tak to sám dělám. No a samozřejmě nejvíc ty energie člověk načerpá, nebo respektive jich nestrácí, když myslí pozitivně. A to jste vy všichni tady a to se můžete podívat, ať napíše životopis Igor a přečtěte si ho pořád dokola a budete mít taky dost energie. Prostě takový to pozitivno naladěný. Já jsem přišel na to, že když chcete udělat zlo, tak vy dáte maximum energie. Já jsem si to vyzkoušel v těch konstelacích. Tak dáte 100% energie. Ale když chcete udělat dobrý skutek, tak jsem zjistil s hrůzou, že ty pozitivní energie vydáme jenom 50% oproti ty negativní. Proto se líp dělají ty zlý, špatný skutky, než ty dobrý. Proto nejde napravovat, když uděláte něco špatného, zlýho. Proto je dobrý to nic zlýho nedělat, ale jednak tím způsobíte nerovnováhu, kterou trpí celý rodinný systém, i vaši potomci, a který za to ani nebudou moc. A potom teda samozřejmě tím nemáte dobrou náladu, jste v nepohodě, tím se zablokujete, nepřijímáte energii a pak se můžete nabíjet, jak chcete, z vody, když jste zablokovaný. Já jsem přišel na to, že když chcete vytřít podlahu, tak rozprostřete hadr a vytřete. Vyždímete, rozprostřete, vytřete. A lidské tělo je jako ten vyždívaný hadr, když je zablokovaný. Proto nepřijímá tu energii. Ten vyždívaný hadr tu vodu taky nenasákne. Úplně přesně to funguje i u lidí. Ale úplně stejně to funguje i u zvířat. Takže i zvířata se zablokují, zejména psi, který ze svých páničků snímají ty jejich problémy a jsou taky zablokovaný, dokonce i koně, tak jsem našel i u těch koní ty body, kterýma se dají odblokovat koně, i psy, i kočky, u těch psů a koček je to tady na hřbetě ruky, když jim chytnete ty tlapky ve 12 hodin, 4 hodiny, tak je odblokujete taky, když mají nemoc a kterou se jim mluví většinou z pánička. Tak, takhle beru energii. Otázka, ano, nahlas poprosím. Jak řešit zablokovanou kostrč? Jestli taky pomůže to ty skřížené ruce? Je to, říkám to dobře? Tak,
aby šla odblokovat kostrč, to má polovina lidí, polovina má tu krční páteř, kdo má blok na krční páteři, tak to je společně jmenovatel roztroušená skleróza, Alzheimer, Parkinson, ADHD, mozková obrna a tak dále. A zase ta spodní část, to jsem mluvil, to je problémy ve spodní části těla, tak kdo umí reflexní masáže, tak ví, že ta krční páteř, první, druhý krční obratel je u palců na nohou. Jo, takže palce u nohou je hlava a na patách je ta kostrč. Kdo neumí reflexní masáže, tak rovná tu kostrč zevnitř těla. Takže chiropraktik rovná zevnitř těla. Takže zevnitř těla. Tak do třetice otázka poprosím. A jde to srovnat až po té akupresuře, když se srovná energie pravý levý strany, tak pak to jde. Ale když to má někdo naražený z dětství nebo dlouho, i ten krk, i ten spodek, tak potom má tendenci se to při stresu vrátit, protože v paměti buněk zůstává bohužel ta naražená poloha. Tak proto je potřeba to ještě dvakrát, třikrát zopakovat s nějakým odstupem. Tak poprosím do třetice. Ano. To je plně jedno. Praváci to dělají takhle, leváci to dělají takhle. Takže to je jedno, prostě je potřeba je jedno, spojit. Jak, otázka zněla, jak křížit ty ruce při té. Je to jedno, prostě zápěstí na zápěstí a je to vyřešený ideálně, když má někdo suchou kůži, což plno lidí může mít, když jsou zablokovaný dlouho, to je ta kůže, oči, psychika, když nefungují játra, to jsou i ty alergie potom, když chybí zejména B3, B6, fosfor, zinek, selen, tak potom je dobrý navlhčit ještě to zápěstí, aby byl dobrý ten kontakt a mírným tlakem se držet ty ruce. To fakt to vyzkoušejte, uvidíte, jak najednou roztajete, jak se vám bude dařit a budete zářit jako slunce, jako Igor. Jo, já někdy zářím, že byste se divili. Přátelé, pomaličku se blížíme tady k závěru, protože tady máme trošku omezený čas. Chci vás jaksi znovu ještě upozornit, že bude minimálně čtyřdílný cyklus na Goša TV. Teď už jsou dva díly a je tam velká sledovanost se Stanleym zveřejněné. Poprosím tě za malý okamžik o závěrečné slovo pro tuhle chvíli. Ano. A já bych asi úplně na závěr tě poprosil, Stanley. Já si myslím, že sestřička prve tou otázkou ohledně zdroje nebo trošku mířila k Pánu Bohu. A já bych přece jenom na závěr trošku poprosil. Mám totiž pocit, že zpočátku, možná v těch 90. letech, si tak trošku jako možná až mechanicky nebo automaticky začala používat dar, jehož jsi si všiml, že máš. Kdy se ti tam začalo dostávat nějaké celkové uvědomění božské ruky, božského záměru, že to je celý integrováno do jednoho neuvěřitelného celku, pakliže tedy na to budeme takhle nahlížet. Moc tě o tohle poprosím, protože to je vlastně i tak trošku smysl tady těch našich setkávání. Stále dokola si připomínat, že bolest není osamocená, není bezdůvodná. Jak jsi tohle vnímal? Kdy se ti tam otevřel ten hlubší pohled na věc? Ten se mi otevřel zhruba za 7 let, to znamená v roce 93, 4, 5 jsem začal dělat ty skupinové terapie, takže asi zhruba za nějakých 5 až 7 let potom, co jsem dělal ty skupinové terapie, tak se tam právě tohleto objevovalo, že tam tato energie je a že vlastně musíme něčemu věřit. Protože když ničemu nevěříme, tak jsme jako ve vzduchoprázdnu a jsme snadno napadnutelní různýma dezinformátorama, různýma dezinformacema, různýma negativníma lidma. Proto ty lidi, kteří nemají vlastně tu víru, tak jsou snadno napadnutelný těma podvodníkama. Já jsem nechtěl věřit tomu, že paní tuhle nedávno tady z Moravy mě říká, že poslala Karlovi III. 500 tisíc, že jí požádal o půjčku. Já říkám, prosím vás, Karol je miliardář, má 20... Juan Carlos III. No, já říkám, jak můžete věřit něčemu takovému. A že jí poslal fotku, jakože její fotku si našel na internetu ten podvodník, dal jí na nějaký takový jako tiskopis jako, a on svoji fotku jako někde vytáhl fotku samozřejmě Karla, že jo, Charlese a poslali to, že jako aby pomohla chudým dětem a že 500 tisíc a ona to poslala a pak i zase ten samý podvodník už věděl, že podruhý by třeba neuspěl, tak tam tak poslal, že ten jeden herec americký, co hrál v tom Top Gun, toho pilota, jak se jmenuje,
Tom Cruise, tak Tom Cruise, a já říkám, a že je na starší ženy, jo, a ona je na vozejku, její 70, tak že je na starší ženy a aby mu poslala peníze, že by za ní přiletěl. A já říkám, prosím vás, Tom Cruise je podle mě homosexuál, takže za prvé, za druhý za váma nepřiletí, za třetí je miliardář, takže určitě jako jste naletěla podvodníkům. A Stanley, ty jsi zkazil štěstí. Já jsem jí zkazil. Dvěma lidem. No. Tomu Krojzovi no, se zkazil štěstí. No právě, mohl mít takovou krásnou holku. No. No. A tak jsem nelenil a sedcem a za 5 minut jsem vytvořil ten samý papír, jako mi poslala, že jí poslal Tom Cruise, tak jsem, ale udělal jsem tam Brada Pitta. A napsal, a proto máš ten Mercedes. tak jsem jí to poslal a prostě ona mi napsala, s tímhle člověkem nemám nic společného. Jsem věděl, že jí není pomoci. Počkej, co ti napsala? Já jsem mi poslal, že jí miluje Brad Pitt, jo, a ze Žumperku jako krásná žena, že jo, zase jsem ty fotky samý, co ona má na internetu, a co jako poslal ten podvodník jako Tom Cruise a jako Karel, tak já jsem to poslal jako Brad Pitt. Ta žena je neuvěřitelně charakterní, ona no. Nechtěla být nevěrná tomu Cruisovi. Ne, přesně, to jsem nepochopil, to si odhalila ty. To je úžasný. No. No, přátelé, zdá se, že pro naše podnikání je tady široké možnosti. No, děkuju, že tohle připomínáš. To je ukázka té autohypnózy. Toho, kdy přesvědčím sám sebe o naprostém nesmyslu. A vlastně si myslím, že se na mě usmálo štěstí. Jasně, ale to je to, co říká i Igor a všichni vy víte, že kdo nemá rád sebe, nemá rád druhý, kdo nevěří sobě, nevěří druhým, to znamená a nevěří ničemu, tak ten potom nemá šanci v tomhle složitém světě uspět. Že? Tak já bych vám přál, abyste všichni uspěli, abyste všichni dosáhli toho, co si představujete, co chcete, a aspoň abyste se o to pokusili díky těm metodám. Řekl Stanley Bradley, jo. Autor knihy Jak se dožít 140 let, a tedy člověk těsně za polovinou svého věku. Jo, já to děkuju. Jsem... Děkuju, bratře. A třeba ještě na něco přijdu. Děkuju. Já děkuju samozřejmě, děkuju moc. Jste příjemný, je mi tady příjemně. Budu se těšit, že budu někdy ještě třeba pozván. Hezký večer. Moc děkuju za tvůj tok a vitalitu. A za tvůj pohled, za ty vyjasněný oči, bratře. No jo, no tak jak se směje. Oči jsou okno do duše, že se říká. No, tak ještě jednou díky. Já děkuji za pozvání. Takže Stanley pro zájemce je vzadu. Děkuju. I vepředu. Opatrně. No,